abych velice prosil, abychom bránili odkaz Václava Havla, abychom bránili jeho otevřenost myšlenkám, jeho otevřenost světu a otevřenost vůči všemu, co nově k nám přichází. No, teď. Dnešní slavnostní akt je pro mě konkrétním a hmatatelným uznáním zásluh prezidenta Václava Havla o svobodu a o demokracii v naší zemi. Uznáním jeho zásluh o tento stát. Dámy a pánové, vítejte na letišti Václava Havla Praha. Děkuji.